tady vidíte, kdo je blázen a kdo chodí na aerobik. Já mám pocit, že někdo zvoní. Nechceš masáž? Ne, proč? Jsi takový jako laxivo. Jsi zdá. Co mi zdá tohleto? No. To je normálně. To je normálně člověk. Co je to jako? Bude tedy, že jsi nosil cítit těžkou kašku, nebo to? On někdo zvonil? Já jsem soused, já tady nejsem. Kdo tady chodí, furt mi sem lezou lidi a jako by však třeba ve věci. Ahoj. Jak se máš? Cože? A to není na noce. Je to schopný. To bude na dlouho. Já ti moc nerozumím. Já jsem ohlédnul. Ty ses ohlédnul? Ano. Tak tomu jsem rozuměl. Já jsem tvojí spíhnul. Spadnul jsi? No. Ahoj. Ahoj. Jo, Ríšo, já jsem tady taky. Cože? Jsem taky tady. Jsem taky přišel. Vy jste hluvili, co jsem tady nebyl. A já vás nebudu rušit a já počkám v kuchyni. Tam jsme zvyklé. Ty hraješ taky? No, taky volá. Vy jste cestou spadnul, jste říkal. Já jsem se poušvihnul, no. A co se vám stalo? No, takhle jsem si to zarazil. Buďte rád, že jste nespadl na něco jiného. No, myslím, že to není dobrý, jako. A... No, vy jste se to vzal, kamaráda. To je vzpomínka. Vzpomínka. Já jsem se vrátil teďkonc. Moc mě těší, tady. No, my se ani nebudeme představovat, vy budete brzy kompletečný. Vy vyhazujete lidi. Už je přijde pátej, vole, ne, já jsem hodnový. Dobře, vy jste mu nosíte vzpomínky. Ano, to já jsem jenom teď přinesl takový talisman. Talisman, takže já mám médu jako talisman. Ne, já mám médu jako talisman. Já teda nemám talisman žádný. To nevím, skutečně. Vy jste mi přines ukázat svůj talisman. Ne, já ho nosím sebou prostě, no. Abych... Dobře, vy ho nosíte sebou. Tak je to pro štěstíčko, firmliky. To jestli nerozumíš. Pro štěstíčko. Ano. Máte sebou talisman, abyste měli štěstí. Ano, tak, ano, dá se to tak říct. A když ho nemáte ten talisman, tak nemáte štěstí. Ne, já jsem ho třeba jednou zapomněl, jo. Byl jsem v Gablons a ukradl mi tam hodinky. Jo. Já. Ale já to... Já z něj podívat do Jablonce.
nesnáším. Komu jiné. Ty vole, a vy jste upad a tohle vám vyjelo z hlavy? Vy jste muzikant? Muzikant? No tak jak se to vemá? Já jsem myslel, že jste jako... Já umím jako hodně třeba vysoké C. Takže jste muzikant? Ne, to si dělám takovou srandu, já mám smysl pro hubu. Aha, já jsem myslel, že jste a fakt... A kolikrát si udělám takovou třeba jako srandu, jo, jakože, že jako, jo, že ty říká, hele, jako, ty se svezou. Já si třeba dělám hrozně prdel ze silničáři. Že jsou překvapení. Vy jste nějaký posypový materiál? Nejsem, ježišmarja. No, tak teď bude chvíli asi blbě vidět. A vy telefonujete pořád, jo? Jasně, pohodě. Já vím, já jsem na podobné situaci. Nedělám to, ale to fakt. Ne, to nemá co. Já ti říkám, to znám, jako. Prosím vás, já jenom, že vám do toho skáču vrchní vzkazuje, abyste se zastavili, jo? Že to tam už 3 roky visí. Co vy řekne, vy jste kolekcionky, vy jste obraz? No tapety? Jo, zkoušeli jsme i na tapety, ale jako musím říct, jako, že v Liberci prodej dobrý, v Jablonce taky, no, ale jako třeba v Telči se to moc neprodá. Ne? Vole, co se neprodává v Telči? V Telči koupí všechno. Hnilda si vzal jeden domů. Hnilda? Jako Golman? Ne, jako baleťák, ty pane, takže vy, když máte tady svat, tak vám ukradnou vždycky hodinky. To byla náhoda, jakože jo. Ale my si to zase vezmeme zpátky. Že vy máte nějakou půjčovu. Ty máte půjčovu. Takže my si od vás vždycky něco půjčíme. No, vy si myslíte, že nám to vemete, ale vy si to jenom půjčujete. A já jsem to všechno vrátil, co jsem si půjčil, fakt. To je poslední koruny. Hele, chybí patero povlečení, když tady jde, nějaký skleničky. Jsi provozní? Já si musím něco dělat přece. Já se omlouvám, já budu chvíli v rekonstrukci. Takže jste rozbitý. Ale teďka jsem se uštvihnul ráno. Vole, jak jste se uštvihne? Máte mít tomu povlečení? Ne. Vy jste švihnul povlečení? Já myslím, že on švihnul povlečení. Vy jste švihnul povlečení? Vy jste švihnul povlečení? Ne, vy jste nám švihnuli povlečení i s barákama. Ričo, kdyby cokoliv jsem furt v kuchyni, kdykoliv se stál. Ty jsi nějaký domorodec, fumuza, fanoušek afrického fotbalu. Tak už je to dobrý zase. To je parádička. No, já myslím, že to je jako, to je skvostný. Seš neználek. Ty seš neználek. Ty ještě to tak, ty vole. Neználek, ještě to tak. Ještě doktor bolí to, ne? Ještě dáda Patrasová, že bych byl. Ještě. Co je to bylo vždy?
hotový. Jsi nějaký hodiny v bordelu, vole, nebo co? Vám něco vzal někdo a nechce vám to vrátit. Vy jste z toho rozčílený, proto máte talisman, aby se to už nestalo. A talisman je medvěd s parukou. Dobře. Dobře? Vy jste něco vrátil, ale nevrátil. Ale a jo? Jestli můžu do toho, on nevrátil nikdy nic. A ona to ne. To jsou, vole, keci, vole. To jsou, vole, keci, vole. Já se vrátil všechno. Ty jsi hadamčík. Já jsem, vole, zachránil život, vole. Ty jsi zachránil život? Zachránil život, vole. Komu ty, vole, ten musel cipnulit, jak už viděl? Ty, vole, mě nemohl vidět, ale... Ty jsi neviditelný a zachránil si komu život. A ty, vole, tak to bylo, fakt, vole, čestný pionýrský, ty, vole. Takže neviditelný zachraňuje život. Ty, vole, já si myslím, že kdybych si ty, vole, já, oni, on, my, všichni, tak já, všichni jeden. My ne. Vy ne, oni ne, třeba. To je jedno, jako oni ne, ale třeba my jo a ty taky. Ty, vole, tak je to všechno dobrý, ty, vole. Tak by každý mohl, ty, vole, tak nějak, vole, zachránit, vole, někoho. Třeba... Nespletla mě paruka, nespletla. Jseš Landa? Landa! Ty vole, já si myslím, že... A teda Landu? A hraje Landu. Landu, Landmannschaft. Němec! Jseš Němec? No úplně, nejsem Němec. Němcová! To si všechno zbalíme. Ty jsi, ty vole, takže Němec s medvědem, pan s klarinetem. Medvěd jako Mercedes? Mercedes? Ne, taková slovní vřička, ne? Medvěd jako Mercedes, nebo Volkswagen, lidové vozítko? Ferdinand Porsche? Ty jsi aut... Ah. Ještě Daimler Benz. Ještě Daimler Benz. Ještě Daimler Benz. Ty jsi nějaký parkoviště. Ještě Audi. Parkoviště. Parkoviště. Veliký parkoviště. Zastupuji veliké parkoviště. No a nebo spíš teda, aby řek. Siemens, LG, Whirlpool. To za mě, jenom za mě. Za mě, prosím vás, jako je to debil, jo, jako... Byli jsme na vnitřku. Vy jste všichni prodavači z elektrovordu. Já znám německý elektrovord Konrad. Koho? Konrad rozesílá ty nabídky. To je obchodní... Obchodní dům Konrad. Ty krávo. A když si ještě tomu přidáš? O to? Nebo ještě... Ještě nekrmám ten. No, ještě taky nekrmám. Ještě taky nekrmám. Ještě taky Petřická rozhodná. Petřická rozhodná. Ty jsi nějaká německá. Nesnáším Petřínskou rozhodnou. Ty nesnášíš Petřínskou rozhodnou? Já nesnáším zase ty rozhodný... Ty, co jako jsou tam, myš? No, no nevím, vole. No to bude zase stejný, oni jak udělají popu a pak stejně ho tam tu slezou. Seš klarinet, vole? Jsem klarinet. No, to tak jako maximálně, to je ten. Peterka, že jo, ten by do toho uměl fouknout. Jseš z Polátky. Tě poznám teda jako... Ty jsi z Polátky. Zachránil jsi život a jsi neviditelný. No promiň, ty jsi na to sepat, vy se, tyho, nedělej to. Ti říkám, jsem byl v podobné situaci, ty vole.
Jsi nějaký herec ze sanitky? To bylo Vánoce, ty. Jdou dárky, ty jo, řekni si to. Tam bude ta máma, jak se jí podíváš do očí mrtvej, ty jo. Já si ho pamatuju, tady. Jako dílku na klarinetu? Tady si ho pamatuju, řekněte, jako jestli je to náhoda. Tady si ho pamatuju. A tady, na plito. Tobě něco řeknu. Můžeš podlézt, ale pak se musíš narovnat. Zimmermann! Ano, proto... Proto mluvím takhle. Já už vím. Ty jsi z toho filmu. Tak jsi poznal, jo? Ty vole, ty se do toho neser. On se ser do všeho. Počkej, vole, ty se sereš do všeho. Ty jsi špomeje. Ty jsi Němec. Machruješ s autama. A počkej, to ti připomíná tady ten medvíd. To je? To je náš strýček Dolfy. Vím, ty jsi naštvanej, volili jsme, že nemáte svý, vím. Sondat Merklová. Teda takhle bys přihnil Merklovou s tím obhoníkom. Ne, vy, ha! Konrad! Pivo! A přichází známý souboj o příjmení. Konrad Henlein! A ty máš kláry, ne? Já se jenom odskočil. Máš černý vlasy a seš. Jo, nemám přijel, už se bojím. Seš Dáda Patrasová. Taky si ji pamatuju, no, ale to je hrozný, jako je to jako vždycky. Všichni se sebe vedou do prděle a tady teče. Hotovo. Mohli bychom se k vám dát svíčkový, protože to máme studený hrozný. Já jsem měl vůbec žádný problém, já se nenudím, takže klidně. No, jestli... Ty se dostaneš... Ještě! Pak mě zavolejte, až to Richard hraje, jo? Zavolejte, až to bude hodně. Ano, určitě. Je to hodnový. Chceš nějaký opravář, co se nemůže dozvonit, vole? Počkej, je to hotový. Co je hotový? Už to je teplý. Teplouž? Teplý? A ten mi nezvonil. Moc pohle tohle? Tohle to jsou strašně dlouhý vlny na ně. Tomu takhle mu nenapovídej. Dlouhý. Dlouhý ne, vůbec. Mikro.